Domino, lektor taneční školy Dynamic. V naší taneční škole se můžete naučit spoustu nových stylů, jako je například street dance a breakdance. A protože učím street dance, tak vám teďka do street dance něco řeknu. Street dance pochází z USA, z LA a z New Yorku. Je to celkem moderní styl, celkem hodně oblíbený. Do street danceu patří hip-hop, house, lock-in, pop-in, crump a všechny tyto styly učím tady v Dynamiku. Můžu vám říct třeba něco o pop-inu. Tento styl se řadí do funky, stejně jako lock-in. Vznikl v LA a říká se, že jako první zakladatelé byli Electric Boogaloo. Takže já se na vás těším, až přijdete na nějakou moji lekci se dotancovat nebo na nějakou lekci s našimi lektory. Více se dozvíte na našich stránkách a na stránce www.skupinair.cz.